musím o sobě říct, že jsem takový jako sběrač, sběratel všeho možného. Zajímá mě, co se dá udělat z věcí, které už dosloužily, které někdo vyhodil, a je mi vlastně těch věcí líto, takže se vymýšlím, co z nich dál, jak se dají znovu přetvářet. A to mě provází celý život už od dětství.